Vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme Minecraft. Ale abychom pustili se do videa, tak povinně musíte dát, můžete dát like a komentář. Like a komentář klasicky, co není moc rád. A můžeme se pustit do videa, like, komentář. Vytvoříme si nový svět, jsme se mírmilnu. Tak. Naštěvní takhle. Klasicky a vytvoříme si svět. Vytváří se nám svět klasicky. Tak. To zase se svět. Klasicky si vytvořili svět. Mírmila. No. Tak. Ale natěžíme si dříví. Co mi slyšíte? Vidíme si dříví, tak klasicky. Tak. No, už budeme mít dotěžený na stromeček asi. Tak vyrobíme si ty pekná. Nějak to tady to. Vyrobíme si pracovní stůl, vyrobíme tyhle ty věci, tak asi položíme pracovní stůl a jak to tady uděláme, asi tak jen tak. Myslím, že to bylo v dnešním videu, bude nějak ani zajímavý, ale mohlo by být. Malinko sumem. Na dnešním videu budeme mít vlnu. Ach jo. Minulým, my asi neměli minulým videu, ale tak si načížíme tady ten kámen, nějaký kamínek. OK. Tak. Aspoň 9 kamene. Aby nám to stačilo tak nějak. Tak, OK. Tak, tady ten krumpáč vyrobíme. My ty nafte, vždycky. Ale... tady to nějak komu je poruchan. Nevím. To tady úplně udělám, že to tady úplně zvládnu, ale by se to nějak ten meč už. Počkej. Já to teď nechápu úplně. Okej, prostě těžím krumpáčem to teda. Já jsem úplně vůl, tak to. No ale. To vlastně na to nejde. Že máme kamene na nás, jsme si takzvaně vyrobili. Nevím, pojem, že to je pokud to tady úplně nějak můžeme ucpat hlínou a... to úplně nezajímá. Ale... Mírmilovna. A takový blbej zvuk a to taky nechápu. Co se tady děje úplně v celém světě. Bychom si udělal domeček. Nějaký domeček prostě. Cože by někoho to. OK. Tak. A kde si ho postavíme ten domek? Kdybyste ho chtěli postavit
Já mám tak jako přehled, co tady někde si ho postavíme. No tady jsem to úplně ten blok asi nechtěl položit. Tam vůbec bude to, to dá, dané nějak jako škat. To nějak položíme, ty bloky. Tak. Přestaň. Přestaň, já natáčím. Tak. Jsem tady něco nechtěl udělat omylem. Ale moc omlouvám, že tady něco se stalo, něco omylem, ale on tady něco... No nic. Radši nic. To auto se nemůžete všímat. Vůbec nic. Ale tak stavíme dům tady. Omlouvám se, tam něco stalo a možná něco stalo, něco vezměl. No okej, okay, ale už to tady není, asi to tady někde. Ale máme vlnu tady někde. Takovou večku, nebo kdo se to tady je. Při nás zrovna došlo dříví, nemáme ještě nějaký. Jako nemáme, ty vole. Já mega. To je mega divný, protože nám vždycky dojde dříví. Já si ho hnedka nadivím. Ale nebaví mě už to ani. Že tady skáká reklamy. V tomhle Minecraftu je to ani nějak divný. No, takže... Říží se mi něco úplně jinýho, co úplně nechci. A není to moc dobrý tady to jako. Že oni napíšou prostě nejlepší Minecraft. To je má. To je nejlepší hra, na ně nenapíšu, jestli tam jsou reklamy. Ale tam doopravdy jsou. Reklamy prostě nikdo nesnáší. A to už nebudu říkat. Protože už jsem to říkal ve všech videí o těch reklamech. A vlastně tady stavíme dům. Jako. To jde. Stavíme domeček a to je to nejdůležitější v životě. Se nám došlo dříví, to je mega hustý, když jsem si před chvilkou těžil dříví, to je divný, ale mega divný, chápete to? Ale asi před chvilkou těžil dříví a najednou ho nemám, chápete to? Já už bych to dávno chtěl mít tohoto hotový za sebou mít, teda to jsem nechtěl vyrobit, snad se mi to nevyrobilo, OK. Tak já mi to jdu postavit a už nám snad nedojde dříví, já snad budeme mít takovou smůlu, že nám dojde dříví, tak kdyby jsme byli nějaký divný, asi nějak, to je blbost, aby nám došlo takovou chvíli a prostě dojde nám, no ale, no nebudeme se o tom bavit, je to jedno, ale není to úplně jedno, dveře si tady máme robit, tady nám to a pešci, no ok, pešci a se nám vyrobili a co to nepočítá nějak jak se mě že za chvilku už bude to no. Já to tady natáčím u táty, no ok, já to tak natáčím tak dlouho, to natáčím někdy jindy, no ty krása, no asi nám došlo dříví, no tak to je divný, to je divný, protože nám došlo takovou chvíli dříví, chápete to? Já u Minecraft a vím, jak to funguje a teď už to je jiný prostě. Všechno to textuje a tu nikdy tenhle Minecraft, no jako, já vím jako Minecraft, jo. A všechno se ztratilo, všechna ta textuje a ty staré textuje a všechno, že jak vypadalo to Minecraft před 11 lety na to všechno. Je to jako není už. Jo. Ještě to tady nějak vytuním. Nějak vyrobím a to asi bude konec videa. Jako... OK, jako... Že to tady natáčím už dlouho, tak... Nějak... Tady nějak dám... To, nebudeme mít klasický okna, ale budeme mít zatím toho. Jako, na co vám video líbilo, protože, no a ještě bych to tady nějak vytunil malinko. Fakt jenom malinko.
už to zase ježí. No ok. Počkat. To se tady neví. Jak se to tady musím přemístit a... Minecraft. To Minecraft je prostě pěkný. Jako mě se líbí ten Minecraft. To je, prostě mi tak blbě položil ten blok. Nebo ta kostka. Že jednu to možná říct. Jak chci, já. No možná úplně ne. Nemůžu tomu nazývat, jak chci. Ale koně jo. No ale to nechci být s tou. Co si. Nechci říkat takový negativní slova. Ale ještě tohleto mi nejvíc štve. Mega štve. Protože mi vždycky dojde dříví. Protože mi vždycky dojde dříví. To je mega divný. Ale mega divný. Jestli vám to vadí, že to tady už dlouho natáčím. To taky vadí. Mega. Mega vadí. Že mi vždycky dojde. Dojde tohleto. Počkat. Já vždycky říkám počkat. A to je jedno. Tak, jestli se vám video líbilo, a fakt jako, jestli aby se vám líbilo, tak dejte like a komentář a čau. Uvidíme u dalšího videa, uvidíme se vaše videa a zatím čau. Začíná tady ten Minecraft tým, no ale vidíš, to jako docela šlo, jako. No tak čau.